Takže čus lidi, já jsem Martin Animation a dneska vás vítám u dalšího videa druhého a z dneška. A dneska se viděl do komentářích, v komentářích u toho mého nového videa, že tam je docela dost otázek, musím říct. Jo, a taky bych byl rád, kdybyste dali odběr a like, to říká vlastně z každé videu. A mně je to jedno. Takže bych se byl rád za ten like. A jdeme netka na otázečky. Takže, tady vidím, že zase Krahůk. To má ty otázky, má nějaký pomíchaný. Takže, tady to komentář nechápu. Takže jdeme na to. Takže otázka číslo 2, to by tam být číslo 1 a to je jedno. Co máš za PC a co máš za myš a co máš jakou máš klávesnici, by se to tak mělo, by se to řekl. PC, no spíš počítač. Mám Samsung, jestli myslí o obrazovku, jinak počítač jako tu desku, tak to já nevím. To se dostalo minulý rok, takže fakt nevím. Klávesnici mám normálně svítivou, modrou, možná udělám jedno video, kde ukážu svoje jako to natáčecí místo, udělám. Takže jí mám krásně modrou svítící myš, teda klávesnici. A asi moje myš taky svítí krásně modře. Mám mikrofon, ten je úplně normální. A tady tu otázku máme za sebou, všechno jsem řekl. Otázka číslo 3. Bude někdy vlog? No už nějakou dlouhou dobu. Chci natočit vlog, ale nechci úplně se tam snažit, aby jsem se tam ukázal jako můj face reveal. No. Ale určitě vlog bude někdy časem. Určitě bude. A tady už je od někoho jiného otázka. To je otázka. Budeš někdy natáčet něco jiného než Roblox? Ty jo. To je docela složitá otázka, protože já skoro nic jiného nehraju. Tak ještě Minecraft, když jsem chtěl natočit jednou, tak jsem strašně sekal, protože Minecraft ne. A jestli podle té ikonky, asi, jestli myslíš, že Fortnite, tak to vůbec. To já nehraju vůbec. To mě fakt nebaví, jako. Takže někdy asi nebudu, asi někdy budu začnu dělat nějaký ty videa z jiných her, ale málo, protože asi má nejoblíbenější prostě hraje Roblox, to je všechno. No tak to je můj názor. Tady je další otázka. Otázka, jak se máš? Mám se dobře, děkuji moc. A ještě dobré video, díky. Já tady dám mu to lajčík. Takže. Tady to byly všechny otázky z dneška. A jestli chcete být teďka ve videu, nebo spíš zítra, tak máte teďka to šanci napsat svoje otázky, na co se mě chcete zeptat, nějaký originální otázky. A příště potom v zítřejším videu budu dělat úkoly od vás. Takže jestli na tom příštím jestli na tomto videu bude úspěch, tak mi můžete začínat to dělat nějaký úkoly. A rozhodně nebudu dělat, na mě tam nepište, aby jsem se odhalil, to ještě nejsem připravený, na to ne. To ještě rozhodně nepište. Dejte like, odběr. Uvidíme se zase zítra a čus.